Dvě zajímavé výstavy jsou v současnosti k vidění v Colorado Mansfeldském paláci. Ta první se jmenuje Předmluva a má ji na svědomí Roman Štětina. Návštěvník uslyší zvukovou instalaci, jednoduchou skladbu pro mužský a ženský hlas, kdy ti interpreti měli za úkol hledat rozdíl mezi dechem a hlasem. Ten moment, kdy se dech mění v hlas a kdy hlasivky spínají. A uvidí tady moje další díla, která nějak navazují na architekturu rozhlasových studií. Roman Štětina ale netvořil tuto výstavu sám, ale ve spolupráci s jinými umělci. Nejvýznamnější z nich je asi Mia Jadrná, módní návrhářka, která pro nás vytvořila tady kolekci oděvů s motivem krytů reproduktorů historických rozhlasových přijímačů. Autorkou druhé výstavy je umělkyně Marie Tučková. Vystudovala UMPRUM ateliér fotografie, ale rozhodla se začít háčkovat a vytvořit konkrétní instalaci, která by doprovázela její audio, text, nahrávku, kterou sepsala. Člověk by měl přijít do galerie a vstoupit do tohoto úkrytu, který je vyháčkován, jít dovnitř a poslechnout si ten text. Tuto instalaci můžete vidět v Colorado Mansfeldském paláci až do 20. ledna. Výstavu Romana Štětiny pak ještě o měsíc déle.